Furt pracuji. Ty vylosy teďka zkusím tam nahrát to koleno. Jdem. Minuta. Dáte. Chci vás zničit, chci vás zabít. Furt pracuju. Tak, zkus se mu dostat přes ty nohy nějak. Zkus tam přelít. Tak, zatlač mu loktem do té kyčle. Levým loktem do kyčle, zkus otevřít ty nohy, aby se dostal přes ty nohy. Furt. A je ono, rozeber ho. Zatlač mu klidně takhle s rukou do tváře. Tak, to je ono, zatlačuj ho. Tak, to je přesně ono, je to hrozně nepříjemný, ale prostě může se to. Jedem. Hele, udělal to spojený nohy, měl z toho využít. Zapej, 20 vteřin. Pojď tam, to je ono. A teď udej armbar. Teď, pojď tu levou nohu přes krk. Tak.